No, tak až se budeš chtít sednout, tak je to něco jiného, no. No však, já ti to jenom říkám dopředu. No, nemusíš mi nic říkat dopředu. Při přímým přenosu. Ty kratší vlasy ti slušely mnohem víc teda. A nikdo se tě na ně neptal, ale. Já na tebe taky, já se tě taky neptala, či je ta sedačka. A neblek otex. A není tvoje, tak se nes***r. Kdo se tady rozčiluje? A nezvi na mě už taky k***r, nebudeš se mnou takhle bavit. Smrade jeden, 23 letej. Ty sprostá husičko. No, tak se uklidni, vole. Já jsem na tebe slušná a to, že ti neudělám vlasy, neznamená, počkej, že na mě budeš držkovat. Kdo na koho ječí a kdo je na koho slušnej? Kdo říká já budu, vole, nechat srát na hlavu. Vole, srát na hlavu. Jo, já jsem šašek. Uklidni se. Nebo co? Asi nevíš, s kým se bavíš, viď? No, právě, že vím, no, s husičkou. No, tak se prober. S husičkou odkud? Já ti chytnu za flíger, vole, a nakopu ti pr... Jo, na pr... Nakopeš. No, to ti nakopou, vole. To bych hrozně chtěl vidět. Co ještě mi uděláš? Ve svých 31 letech. Držu boty, cucáku jeden. To, co jsem řekla, ty spojenci bylo z tvojí hlavy. Renato, bylo to... Ale máme porty. Ježíš Maria, já budu mluvit o tom, koho máš nominovat, vyhodí mě, mám to zapotřebí. Ne, nominovat. Ona za toho může přijít a zeptat se, co bys asi řekla, no. Stejně jako chodila jo, za mnou, jo, tak ale... se ho zeptej, tak bratra, zeptej, bratra, ty vole, co furt děláš, co ty si myslíš o sobě vůbec? Já si myslím, že je plnoletá holka a že moc dobře ví, co dělá, ne? Jo, jo, 29. Aha, tak já jí teďko řeknu, jak mě nikdy nenominuj, vole, myslíš, že to udělá? Ty jak pitomej. Ale ty jsi stejně hloupá, jak ona je měla vyhrát. Ty vůbec nevíš, o čem já mluvím. No, jasně. Ty jsi neříkala jména. Ty jsi řekla, co k těm jménu má říct, chápeš? Jo, všichni jsme z ní vysadný, tak to je celý. Že se Evičky bojíme. Se Evičky můžeme, když už zacházíme do extrémů. Ať drží to pás. Že se mě bojí, to ne. Jako bojí se mě určitě nebojí. To určitě ne. No, to my, ale nevím, jestli to myslela takhle, jestli jako myslela, že byste se mě báli. Já taky. Ne, myslela jsem to úplně jinak. Tak nemyslí, bude ti líp. No tak, dobrý. Do budoucna. No nic, hezdo, děláš to tady dobrý. Počítám, že tě tady každý bude mít rád za chvilku. O to tady dá, ne? To jo. Já jsem sem nepřišla, abyste mě měla, abyste mě měli rádi. Já jsem sem přišla hrát. Abyste udechala taky. A je mi to úplně jedno. Chápeš to, že ty seš mi úplně u***dela? Já jsem sem přišla. Jako, řekla, já jsem sem přišla jako hráč. Ale řekla jsi neděli, já jsem se byla, že nebudete mít rádi, a řekla jste mi všichni u***dela. No, no, taky že jo. Tak si se do hubi, ale pořád. Jsi do hubi. To, že tě nedám cigáro, ty vole, tak mě nenávidíš. Aha, já. Tak každý někdo, víš? A už jako říkáš v noci, že je divnej. A proto tě nenávidí ono. Jo. No. A kam máš to? Až budu chtít říct Šrekovi, že je divnej, tak mu řeknu. Až mu budu chtít říct, že je debil, tak mu to taky řeknu. Tak jako tobě. Ty jsi taková muka od kolotočů, že? No, jsem handlíř, jsem cikánka. Jsem cikánka. Co mi chceš, fouknout? Na to tady celý svět čeká. Je to tam jako fouknu, jako mluvou. Já nejsem z těch, jako, rozumíš? Víš, jako na co se strašně těším? Na co? Ještě koupím slabiká, až výjdu. A ještě tě ho vlastnoručně podepíšu, abys mohl začít od začátku. Tak. I kdyby si měl toho samý, co máš tady dole v kalhotách v hlavě, tak by potom bylo všechno v pořádku. A to je taky hezké. No, to je ano. Jde vidět, že jsi něco viděla, Henku. No, tak docela jsem toho viděla, no.